vážení posluchači, vítám vás na dnešním absolventském koncertě klavírního oddělení. Jsem rád, že jste se dostavili v takovémto velkém počtu, aby se našim absolventům krásně hrálo. Ještě než začne koncert, chtěl bych vás požádat, abyste si zkontrolovali své mobilní telefony, zda jsou zapnuté a aby jejich případné vyzvánění nerušilo jak vás, tak naše absolventy. Takže přeji vám krásný poslech a našim absolventům, aby se jim jejich výkony podařily. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Absolventy sem.
přát, aby tento koncert ve vás zanechal krásné vzpomínky a díky tomu teda, nebo na základě toho, já bych vám chtěl tady předat pamětní listy, které vám tento koncert budou připomínat. Takže, Eničko, gratuluji, velmi výkonu. Děkuji také vedení školy, že nám poskytlo nejlepší zázemí
těšit na další koncerty a možná za 4 roky si to tady takhle zopakujeme a možná se budeme potkávat i tady s kolegy. Takže přeju vám krásný večer.